soutěž se nám velice líbila. Rychlostní zkoušky byly technické a zároveň rychlé, střídalo se to navzájem. Stížené to bylo tím, že na silnicích bylo spoustu škváry a posypů vlastně ještě po zimě. Jsem docela rád, že nepršelo, protože při tréninku vlastně tady byl déšť a bylo to hodně kluzké. Soutěž se nám líbila, musím pochválit i pořadatele, protože všechno fungovalo velice, velice pěkně. Časový harmonogram byl dodržen 100%. My jsme neměli sami žádné problémy, takže jsme rádi, že se nám podařilo zvítězit.